Obec Boleboř najdete jen pár kilometrů za Chomutovem směrem na Německo. Každoročně se tu koná tradiční a věhlasné sochařské sympózium. V letošním roce se ale v Boleboři konala ještě jedna výjimečná akce. Obec si 22. září připomněla 660 let od svého založení. Celou slávu odstartoval dobový průvod, jak jinak s dobovými umělci. Po několika minutách došel průvod, ale i přihlížející do boleborského areálu, kde se odehrával další kulturní program. A protože to byla oslava se vším všudy, nechyběla dobová vojenská salva. Moderátor seznámil přítomné z historií obce. První jistá zmínka o vsi Bolebos pochází až z roku 1352. Osobně občanům popřál a pozdravil je i starosta Boleboře Jan Jořina. Jsem pevně přesvědčen, že o vaši pohodu a dobré prožití dnešního dne je opravdu postaráno. Dovolte, abych poděkoval skupině ČES, která se podílí jako hlavní sponzor na našem dnešním setkání. Během celého odpoledne si přítomní návštěvníci mohli zapisovat do památní obecní kroniky. Jak už to na oslavách chodí, nechyběla spousta jídla a pití a samozřejmě vše dobové. Velkolepou oslavou v Boleboři si nenechala ujít ani kandidátka ANO 2011 do Senátu za Chomutovsko Milada Benešová. Jak by taky mohla, je rodačkou z Boleboře. Sice není středověká, ale mě to vůbec nevadí. Je na Návštěvníci mohli sledovat zručnost dobového uměleckého kováře. O zábavu se starala dobová hudební skupina. Nechyběli žongléři a fakír s tanečnicemi. Jejich vystoupení některým návštěvníkům doslova bralo dech. Děti si mohli zkusit střílet z kuše, chytat ryby, nechat si vyzdobit svůj obličej a nebo mohli tančit na dobové rytmy. Boleboř je dnes už opět poklidnou obcí vyhledávanou pro svoji možnost odpočinku a rekreačního vyžití. S Miladou Benešovou, kandidátkou ANO 2011 do Senátu za Chomutovsko, se můžete setkat i vy. Sledujte webové stránky www.benešovasenatorem.cz a také Facebook.